Já doufám, že v akcích tohoto typu budeme pokračovat, že budou častější, že budou pestrý, protože už dneska vlastně to auditorium tady, byli tady zástupci médií, byli tady zástupci klubů, který startujou v té soutěži. Nemluvím o nás, o představitelích fotbalové asociace, nebo o zástupcích MOLu, nebo O2 TV, to je logicky, jsou to naši dva hlavní partneři, ale chceme pochopitelně takovou tu suchopárnost, která provázela některé ty předchozí roky, vlastně posunout do toho, aby to ten zájem o tu soutěž byl živější, aby to bylo pestřejší a určitě nebude trvat dlouho a zase se setkáme a řekneme si něco i s naším ambasadorem Honzou Kollerem a dalšími, kteří se okolo toho točejí, jak ten pohár prostě chceme vylepšit. Tak užil jsem si to, vlastně je to takhle poprvé za ty, vlastně teď je to třetí rok, takže za ty dva roky předešlý takováhle akce nebyla, takže si to užívám a doufám, že ten MOL Cup zase bude úspěšný a že budou skvělý zápasy a bude to vyvrcholený tím finálovým zápasem o to, kdo získá vlastně MOL Cup. Tak event se mi líbil, tam je důležitý to, že MOL Česká republika chce podporovat sport a spojení s MOL Cupem je jedna z nejlepších spojení, tak aby jsme podporovali sport na všech úrovních. To znamená od těch amatérských až po profi. Líbí se mi moc, je to fakt netradiční, je to tady moc hezký, jsem tady úplně poprvý, užívám si to. Super známý osobnosti, mám tady hodně témat k řešení se spoustou z nich, takže já to hodnotím velmi kladně. Tak nevím, jestli speciální bude tím, že chceme odvysílat 21 zápasů, ale myslím si, že to je porce zápasů, která stojí za zmínku. Nasadili jsme dron, budeme v tom chtít pokračovat, budeme se chtít věnovat hodně příběhům, ať v rámci našeho vysílání studiového programu nebo pak magazínu MOL Cupu, který vlastně by měl přinést takový souhrn toho uplynulého kola, které se odehrálo. Takže příběhy, drony, technologické novinky, VAR, větší počet kamer, tohle to bychom měli přinést.